Už několik let je maďarský okruh Hungaroring známý především díky sérii závodů Formule 1 a GP2. Závěrem dubna na něm však odstartovala letošní okruhová sezóna, která je celá v novém. Pokračovat se bude v květnu na rakouském okruhu Red Bull Ring, v červnu v polské Poznani a v srpnu pak v Mostě a na Slovakia Ringu. Poslední dva okruhové podniky letos překvapí snad i jezdce samotné. Začátkem října, jak už je dobrým zvykem, se epilog neboli závěrečný vytrvalostní závod pojede na Masarykově okruhu v Brně. Letošní novinkou je epilog číslo 2. Ten se bude odehrávat také začátkem října, a to na Slovakia Ringu. Letošní série začíná v Maďarsku a tak jako je každé závodní auto jiné, tak mají i jejich jezdci rozdílné názory na trať v Hungaroringu. Zatímco například jezdcům se silnějšími auty trať moc nevyhovuje, zástupcům nižších divizí trať v celku sedí. Já ho moc rád nemám, protože je tady jenom jedna rovinka, pak zbytek okruhu, samá zatáčka, kde se velmi špatně předjíždí. My tím, že máme dobrý podvozky, ale zase máme slabší motory, než mají ty Ferrari a Porsche, protože to je vyšší kubatura, tak oni nám ujedou po rovince a v zatáčkách zase my je dojíždíme, jenomže my je v zatáčkách nepředjedeme a oni nás na rovince ano. To znamená, že člověk by byl rychlejší, ale v té zatáčkovité pasáži ho nepředjede, takže bojujete prostě s těma rychlejšíma jakoby na motor, ale na rovince mu neujedete o tolik, abyste před ním zůstal, takže je to takový samozřejmě nedá se to srovnat ani s Brnem, ani v Mostem, kde se dá prostě předjíždět na víc místech. Tady je jediný předjížděcí místo na konci cílové rovinky a pak už nikde a pak už se vezete. I když byste byl rychlejší, tak za tím autem jedete celý kolo a nemáte šanci ho nikde předjet. Mně se líbí, je zajímavý, že je hodně rozmanitý, pořád se někam zatáčí, to se mně líbí. Nově se letos v rámci SED-V4 Cupu závodníci utkali na okruhu dlouhém 4381 metrů nejen o první letošní body do tabulek průběžného hodnocení, ale také o zajímavé finanční odměny. Což se asi také trochu projevilo na obsazenosti startovních polí. Nejvíc to bylo poznat především ve 4. divizi, v níž odstartovalo více než 40 závodníků. I stálicím v těchto závodech se tak velká účast líbila. A proč vlastně? Tak jak vidíme, vlastně je tady na startu několik vozů kategorie GT3, což vlastně je, jak říkáte, po několika letech jakoby zase pořádný závodění. Jezdci se trošku škoda, že vlastně včera vypadl Pagani Zonda i David Palmy se Sukopem, což trošku nás mrzí, že ta konkurence ubyla a zatím to teda vypadá na týmový souboje. No. Co přímo váš názor na SED-V4 Cup? Tak uvidíme, no, je to na začátku, my jsme se přihlásili do všech kategorií tady, jak maďarské, slovenské, české, uvidíme, no, jak říkám, je to na začátku a tento závod rozhodne a uvidíme, co bude dál. Díky SED-V4 Cupu se na startovním poli objevila daleko větší konkurence. Koho vnímáte jako největší rivaly? Tak určitě jako největší konkurenti Lukáš Hanzel s Tondou Susem, s kterýma vlastně startují ve stejné kategorii. Je tady hodně 2 litrů, kteří jsou rychlejší, ale jsou tady i 2 litry, kteří jsou pomalejší, takže budu soupeřit s kým se zrovna potkám. No. SED-V4 Cup je vypsán pro 4 závodní kategorie, které se pojedou v rámci závodů Evropského zónového mistrovství FIA CEZ. Jsou to divize 4 sprint do 2000 kubických centimetrů, divize 4 sprint nad 2 litry, divize 4 a 5 endurance, tedy vytrvalostní závody a formule. Časový harmonogram víkendu všech sprint sérií počítá jak v sobotu, tak i v neděli s jedním kvalifikačním tréninkem a jedním závodem, jehož délka je vypsána na 25 minut plus 1 kolo. Na startovním poli se představily takové závodní skvosty, jako jsou BMW M3 týmu Schenker Motorsport, Porsche 997 GT3R Miroslava Konopky, Ferrari 430 GT2 týmu K&K Racing, Mercedes SLS GT3 týmu Top Car Machánek či BMW Alpina B6 týmu Racing Trevor. V případě vytrvalostního závodu divize 4 a 5 harmonogram počítal se sobotní 30-minutovou kvalifikací a nedělním 2hodinovým závodem. Ten startoval až v 17 hodin a navíc jej stížily dešťové přehánky, což povětšinou narušilo původní týmové strategie.
První sobotní závod sezóny Mezinárodního mistrovství České republiky divize 3 na maďarském Hungaroringu vyhrál jezdec týmu Formula Star Lukáš Hanžl s časem 1 minuta 51 vteřin 140 setiny před Petrem Trnkou z týmu AMK Ece Homo Racing a Antonínem Susem z týmu Fras Motorsport. Pro tuto formulovou divizi 3 byla konečně pro letošek zvolena technickou komisí Autoklubu České republiky i společná pneumatika Pirelli, tak jako tomu bylo v předpise pro sezónu 2011. Petr Trnka, který již 3. rokem startuje s formulí Gloria C8F, se stal také vítězem hodnocení MMČR divize 3, když zvítězil před Antonínem Susem. Vítěz sobotního závodu Lukáš Hanžl z týmu Formula Stars odstoupil ze závodu kvůli závadě na spojce. Mezi jezdci formulových monopostů se blízknul rakouský jezdec Christopher Höher, reprezentující barvy týmu rakouského matadora France Weze. Höher se svým monopostem Dallara F305 s přehledem vyhrál oba víkendové závody před jezdcem týmu Daltec Racing Christophem von Groeningenem. V sobotu se z bronzu radoval von Groeningenův týmový kolega Martin Tenhaft a v neděli vystoupil na bronzový stupínek jezdec týmu AMK Ece Homo Petr Trnka, který startuje s monopostem Gloria CSF. V sobotu to bylo 5. místo a v neděli se podařilo uhájit místo 3. Jak jste spokojen s formulí Gloria? A kromě formule vás čeká také prototyp. Prozradíte podrobnosti? Tak na formuli jsme provedli změny, co se týče aerodynamiky a i motorů. A tak nějak se s tím zžívám, ale zatím to jde dobře. To Osela PA 23 litrová. Testování proběhlo a uvidíme, jak se to všechno vyvine dál. Jezdíte také závody do vrchu. Pomohly vám dnes zkušenosti z těchto závodů ve formulích, nebo to bývá obráceně? Spíš je to naopak, že vlastně na tým okruhu je daleko větší šance se to auto naučit číst a poznat tu hranu toho auta. Na tým kopci člověk musí jet hned od startu až do cíle naplno, nemá žádný zaváděcí kolo nebo žádný prostor prostě pro chyby na kopci, je každá chyba fatální. O vítězství v závodech divize 4 do 2000 kubických centimetrů se podělili domácí jezdci Ákoš Moháči a Tim Gábor. Moháči, který startuje se Suzuki Swift za tým Orion MSE, zvítězil v sobotním závodě před Děrem Lekenem startujícím s vozem Lotus Excite a Ondřejem Šiladem s vozem Alfa Romeo 147. V nedělním závodě pak Tima na pódium doprovodil stříbrný Marek Fried z týmu KT Motorsport a nestárnoucí Julius Konček, který po dráze již několik let vodí vůz Vauxhall Vectra. V nedělním závodě stříbrná medailová pozice, ale sobota se moc pro tým KT Motorsport nevyvedla a došlo k diskvalifikaci. Prozradíte nám, co se přesně stalo? Po nějakých technických problémech jsem ulil start, což jsem věděl, potom jsem se propadl po startu tady v první zatáčce a zatímco jsem doháněl svou pozici, tak jsem si nevšímal zdi, kde mě ukázali, že mám průjezd boxem. A potom mě teda následně diskvalifikovali, čehož už jsem si všiml a tím to pro mě skončilo. Jak probíhala vaše příprava na tuto sezónu? Používáte simulátory nebo něco podobného? Vzhledem k pracovnímu vytížení se to moc jako nedá, ten simulátor pořád. Ty tratě teď už mám projetý, ale přiznám, že v loňské sezóně jsem to zkoušel. Pomohlo mi to v tom, že jsem věděl, kudy to vede. No. Úvodní sprinty divize 4. kategorie nad 2000 kubických centimetrů ovládl v obou maďarských závodech jezdec týmu ARC Bratislava Miroslav Konopka se Selínem SR7. Konopka v obou závodech zvítězil před polským závodníkem Piotrem Kravčikem s Mercedesem SLS GT3 a svým krajanem Patrikem Tkáčem z týmu Dino & CO Racing Team, který v závodech startoval s Ferrari 458 Italia. Stejně jako v případě nejsilnější kategorie, tak i třída do 3500 kubických centimetrů měla v obou případech stejného vítěze a tím se stal jezdec týmu Šenkýř Motorsport Robert Šenkýř z BMW M3. V celkové kvalifikaci obsadil neuvěřitelné 4. místo. Robert Šenkýř zajel na slabším BMW M3 E36 GT Eriš kvalifikaci k překvapivý 6. čas a po startu ze 3. řady tak ještě o 2 příčky vylepšil své startovní postavení.
Tým Schenkier Motorsport hned po závodě odjel do Německa na testování podvozku své nové zbraně BMW M3 E92 3500 GTR. Pokud testy na zkušební pulzační stolici KV a následný jízdní test v Brně dopadnou dobře, můžeme se na premiéru nového vozu těšit již na příštím závodě na rakouském Red Bull Ringu. V nedělním závodě odstartoval ve třídě do 3,5 tisíce kubických centimetrů z dvojice Skalický Kačírek pouze Dan Skalický. U Kačírkova BMW se večer v sobotních kvalifikacích vyskytl opět problém s mazáním motoru a tak se Petr Kačírek rozhodl neriskovat úplné zničení motoru a raději svou účast v neděli vzdal. Skalický se tak po úvodním boji s Radimem Michálkem radoval z druhého místa poté, co protnul cílovou čáru za vítězným Robertem Schenkierem. V sobotu v podvečer se na maďarském Hungaroringu uskutečnila kvalifikace na úvodní vytrvalostní závod okruhového MMČR divize 4. Sobotní endurance byly zlatým hřebem celého maďarského víkendu. Nejrychlejší čas minutu 47 vteřin 726 tisícin si v sobotní kvalifikaci připsala posádka týmu Scuderia Praha ve složení Lubomír Jakubík, Michael Vorba, jedoucí z Ferrari 458 Italia. O pouhou desetinu pomalejší byla dvojice Patrik Tkáč, Andrej Studenič, která pilotuje rovněž Ferrari 458 Italia. Pomyslný bronz pak za čas minuta 50 vteřin 547 tisícin brala posádka Miroslav a Matěj Konopkovi, jedoucí z Porsche GT3R v barvách týmu ARC Bratislava. Ve třídě do 3,5 tisíce kubických centimetrů vybojovala pole position posádka modrého BMW M3 GTR týmu Dug Racing Daniel Skalický s Lumírem Firlou, kteří zastavili stopky na hodnotě minuta 54 vteřin 573 tisícin. V divizi 5 to pak s časem minuta 54 vteřin 573 tisícin byli Tomáš Kollinger senior a Tomáš Kollinger junior pilotující Radical SR3 týmu KT Motorsport. Do sobotního kvalifikačního klání ve čtvrté divizi do 3,5 tisíce kubických centimetrů zasáhla také posádka týmu IP Racing Shop Milan Valášek a Zbyněk Buchta, kteří absolvují letošní sezónu za volantem Ginety G50. V průběhu 30-minutové kvalifikace si toto duo připsalo čas 2 minuty, 1/10 vteřiny 62 tisícin. Dramatickou vytrvalostní bitvu předvedli v nedělních závodech maďarskému publiku posádky týmu Scuderia Praha a Dino & CO Racing Team, využívající letité zkušenosti týmu Manx. Tím šťastnějším bylo po 2 hodinách jízdy duo týmu Scuderia Praha Lubomír Jakubík a Michal Vorba, kteří v závodě po 56 kolech zvítězili s náskokem 1 minuty a 48 vteřin před dvojicí Patrik Tkáč a Andrej Studenič. Ve čtvrté divizi Endurance jste zvítězili s jasným náskokem. Co ovšem vám samotnému jako jezdci víc sedí, spíše sprinty nebo právě ony vítězné vytrvalostní závody? Já v posledních letech mě začíná bavit ty vytrvalostní závody. Jakoby od malička jezdím až po ty formulové kategorie sprinty, ale spíš už se teď soustředím na ty vytrvalostní závody. Ale kdyby přišla nabídka na sprint, jdu sprint samozřejmě. Jste skvělý jezdec, ale také coach. Jak takový coaching vlastně probíhá a je to váš hlavní zájem v tom pokračovat? Jedu právě na posádce s Lubem Jakubíkem, o kterého starám už asi 2. rokem. Letos do toho přibyl jeho brácha Jožo, takže o tyto vlastně bráchy se starám. Jedná se o telemetrii, že po každém tréninku si sedneme, podíváme se na data, kde zrychlit, používají se onboard kamery, díváme se, jak jedu já, potom samozřejmě jim to hrozně moc pomůže, protože třeba i tady v Maďarsku je zakázáno, abych já seděl vedle něho. Jo, byli jsme na Monze a tam víceméně já teda strávím asi 2-3 hodiny za ten den vedle něho a přes sluchátko, přes vysílačku mu říkám, ano, tady je dobrá stopa, tady brzdí. Několikrát se nám stalo, že i když třeba jakoby mě neposlechl na přidávání plynu, tak jsem mu se snažil mačkat na tu pravou nohu. Jo, je to zajímavá práce a baví mě to. Tak já jsem začínal, že jsem začal trénovat malýho kluka na motokára, který teď jede mistrovství republiky, už v jiném týmu. Určitě bych se tomu chtěl věnovat, ale myslím si, že to není úplně stabilní práce, co se týče do budoucna, jo? Že pak si člověk fakt musí uvědomit, že koníček by měl jít asi stranou před normální prací, takže uvidíme, jak to bude dál. Z bronzového umístění se radovala jediná posádka startující v divizi 5, Radek Bareš s Willibaldem Gruberem. Ti budou v letošní sezóně využívat služeb týmu Geus Racing a jejich vozu Radical SR3. Vítězství v kategorii do 3,5 tisíc kubických centimetrů vybojovala maďarská dvojice Pódiš Kalmán a Elek Ištván, jenž startuje s vozem Porsche 996 GT3 v barvách týmu Bovy Motorsport.
Úvodní dějství SRV4 Cupu v Hungaroringu je tak již minulostí a myšlenky všech soutěžících se již pomalu ale jistě upínají do Rakouska, kde se již tento víkend uskuteční druhý závodní víkend sezóny 2013. Závodní víkend na Hungaroringu přinesl celou řadu pozitivních ohlasů a tak se dá předpokládat, že seznam přihlášených jezdců do SRV4 Cupu se před závody v Rakousku ještě znatelně rozšíří. Na sestřih z Red Bull Ringu se můžete těšit na Sport 5.